No, pokud dojde k aktivaci, tak my se vlastně ustrojíme do osobních ochranných prostředků a vyjíždíme k tomu určenému člověku. Lidé, kteří s ním přišli do kontaktu, se poté kontaktují a my na základě nařízení a získání adres těchto lidí je navštívíme a odebereme jim vzorek. Děláme výtěr z nosohltanu, to znamená přes nos a přes ústa. A tady tu vlastně štětičku, tak tu dáváme do média, které se musí za určité teploty transportovat do laboratoře na rozbor. Tak my jsme vyčleněni pro celý Jihomoravský kraj s tím, že budeme vyjíždět ze Zlína.